to lidstvo od počátku věku musí přemýšlet o tom, kde žije a nějak v podstatě přežít v tom prostředí. Energie, která je nahromaděná v poměrně komplikovaném magnetickém poli, se velmi náhle uvolní. Takovéhle množství energie by jeden blok jaderné elektrárny Temelín vyráběl asi 300 000 let. Ta celková úroveň sluneční aktivity má dopad na pozemské technologie, takže my potřebujeme vědět aktuální informaci o tom, jak na tomto slunce je. Bylo to těleso 19 metrů, úlomek planetky, nebo můžeme říct malá planetka. Naštěstí k té explozi došlo 30 km nad zemí. Těm událostem se nedá předcházet. Není otázka, jestli se to stane, otázkou je, kdy se to stane.